Dobrý den, začíná další vydání Regionu. Jsme rádi, že se díváte. Frenštát pod Radhoštěm hledá dobrovolníky, kteří by byli ochotní pomáhat například při zásobování seniorů nebo lidí v karanténě potravinami a léky. Na radnici také mohou volat ti, kdo pomoc potřebují. Mí město Frenštát, jako vlastně všechna města, obce s rozšířenou působností, má svůj krizový štáb a přijali jsme standardní opatření. To znamená, štáb se sešel, vyhodnotil situaci a řídil se pokyny vlády. Nyní jsme ve fázi, kdy již vláda učinila kroky ve smyslu omezení pohybu osob k zabránění šíření, nekontrolovaného šíření viru. No a my samozřejmě máme zájem, aby i ti lidé, kteří se nedobrovolně dostanou do izolace, měli možnost uspokojovat své základní životní potřeby a byli co nejméně omezení. I z tohoto důvodu vznikla iniciativa a chtěl bych zde zdůraznit, je to i iniciativa ze strany našich zaměstnanců. Není to nic zhora, je to spontánní záležitost. Jsou zde lidé, seniori, kteří někteří třeba jsou i v karanténě, někteří ne, ale mají důvodné obavy o své zdraví, o svůj život a nemá jim kdo pomoci, nemá se o někdo aktuálně postarat. A právě k zabezpečení základních životních potřeb těchto lidí hledá město Frenštát dobrovolníky. Zatím vytváříme databázi dobrovolníků, tedy těch občanů, kteří by chtěli pomoci a chtěli by tím způsobem pomoci, že by zajistili pro dříve uvedené seniory například nákup v obchodě, který by jim byl doručen, a to bezpečným způsobem, aby nedošlo ani z jedné, ani z druhé strany k fyzickému kontaktu, aby byla respektována opatření k zamezení šíření tohoto nebezpečného onemocnění. Kdo se může hlásit, jak se může hlásit? Tak, na té straně poptávkové, čili těch osob, které by chtěly využít tuto službu, mohou se hlásit na telefonní číslo recepce městského úřadu 556 833 111, a to v pracovních době, v těch úředních hodinách, které jsou stanoveny. Pak budou přesměrováni na službu na odbor sociálních věcí, kde s nimi bude proveden rozhovor a dohodnou se podrobnosti. Na té nabídkové straně se dobrovolníci mohou hlásit na e-mailovou adresu referentky krizového řízení paní inženýrky Věry Dostálové vera.dostalova@mufrenštat.cz. Bude vytvořena databáze a v případě potřeby by tito lidé byli vyzváni, aby pomohli. Bude zajištěno, třeba pokud to budou zaměstnanci města, bude pro ně zajištěno městské vozidlo, bude zajištěna nějaká finanční hotovost, s ostatními by byla sepsána smlouva o dobrovolnictví a provedeny prostě ty formální administrativní úkony, aby mohli tuto činnost pro občany našeho města vykonávat. Také v Rožnově pod Radhoštěm už začaly dobrovolnice šít ochranné roušky, které mohou pomoci při šíření nákazy. Sběrné místo bylo otevřeno na služebně městské policie. Nedostatek roušek, problém, se kterým se v době šíření nákazy potýká také Rožnov pod Radhoštěm. Radnice zřídila sběrné místo na ochranné pomůcky ve služebně městské policie. Služebna je uspůsobená k tomu, aby bylo možné roušky přijímat i vydávat bezkontaktně. To znamená, pokud nějaký dobrovolník roušku na služebnu donese, bude mít nachystanou tašku, do které ty roušky může připravit, a následně zase výdej těch roušek je možné udělat tak, že ten strážník se s tím zájemcem nedostane přímo do přímého kontaktu. Ten výdej je možné udělat tady cestou toho výdejního okýnka, kdy vlastně tady touhletou štěrbinou jde podsunout roušku tomu klientovi a to okno je dostatečně ochrannou bariérou na to, aby byl minimalizované riziko toho přenosu případné nějaké nákazy. Připraven tady mají i postup, jak přebírat a předávat větší balíky. Prostory jsou pravidelně dezinfikovány. Tento materiál, který pomáhá prevenci šíření nemoci, akutně chybí také v domově pro seniory, kde jsou 200 klientů a více než 100 pracovníků. Snažíme se samozřejmě něco sehnat, firmy nám nabízejí, ale bude to otázka taky dodání, víme, jak to je, nevíme teda, co od státu, kdy to bude. Máme i dobrovolníky, kteří nám šijou a pro nás je každá rouška důležitá, takže budeme moc rádi, když těch roušek budeme mít dostatek, že i ty plátěné roušky musíme vlastně vyměňovat. Ale si vezměte, že ti lidi mají 12 hodinovou směnu a je potřeba prostě aspoň, aby dvě roušky si vyměnili, takže jsme vděční za každou roušku, kterou přispějí dobrovolníci. A denně přibývají další dobrovolnice, které šijí ochranné roušky sami doma nebo společně v sídlech firem a organizací. Chtěl bych všechny poprosit, a teď velmi důrazně,
přišlo nařízení vlády, které jednoznačně dává nám všem za úkol nosit roušky, chránit nejenom sebe, ale i okolí. Prosím, dodržujme to, vybavme se rouškami, které ať už si vyrobíme, nebo si nějakým způsobem pořídíme, a začněme se společně ještě více chránit. Je to pro nás, pro všechny důležité. Radnice vyslala do ulic i své zaměstnance. Ti například na vchody domů vyvěsili více než 300 letáků s informacemi, jak město pomáhá zásobovat seniory a občany se závažnými zdravotními problémy. Děti a vychovatelé školní družiny ve frenštátské základní škole Záhoní pomáhají na dálku. Použité tašky a batušky tady naplnili školními a hygienickými potřebami a pošlou je dětem do Afriky. Žáci základní školy ve Frenštátě pod Radhoštěm pomohou dětem v Africe. Ve školní družině se zapojili do baťuškového projektu. Použité školní tašky a batohy začaly plnit věcmi, které pomohou dětem v africké Malavi. Já jsem o velkých prázdninách byla v kostele v Životicích u Nového Jičína, kde měli benefiční koncert a rozdávali tam letáčky právě organizace Mary's Meals. Já jsem na základě tohoto letáčku našla internetové stránky, kde byl právě zmíněn projekt baťuškovy. Takže jsme zkusili zakomponovat tento projekt do plánu ročního školní družiny. Družinářky oslovili rodiče s tím, ať použité tašky a batohy nevyhazují, a do aktivity se zapojili desítky rodin. Baťušky budou mířit do Malawi, do Afriky, kde je velmi chudá země, a společnost Mary's Meals tam má takový projekt, že dává dětem, které chodí do školy, jedno teplé jídlo denně, a k tomu, aby měli jak se učit, tak dostávají tyto děti i batohy. Do nich pak frenštáčtí školáci přidávali potřebné vybavení, kromě školních pomůcek také hygienické potřeby. Já jsem tam nabalila pouzdro, tušku, lepidlo, gumu a čisté papíry. Pouzdro, jsou tam pastelky, mydlo, kartáček. Více než 100 batohů pro děti z Afriky je připravena. Jejich předání sice zbrzdilo uzavření školy, je ale jisté, že do Malawi poputují. Organizace Mary's Meals, která kampaň pořádá, pak fotky i baťušku z Frenštátu, které budou dopraveny k africkým dětem, zveřejní na sociálních sítích. V plné pohotovosti jsou v těchto dnech strážníci rožnovské městské policie. Kromě ostatních úkolů se zaměřují i na ochranu majetku a kontrolu parkování aut tak, aby byla krizová místa průjezdná pro pohyb zdravotníků nebo hasičů a policie. Městská policie jede pořád ve stejném režimu, držíme 24-hodinový provoz. Máme nějaké kolegy na nemocenské, ale nesouvisí to s koronavirem, jsou to nějaké úrazy mimopracovní, takže ti jsou na nemocenské, ale daří se nám pořád držet normální plnou službu. Městská policie svoji pozornost zaměřuje především na ochranu majetku a týká se to především objektů, institucí, provozoven, které museli kvůli opatřením utlumit svoji činnost. To znamená, největší důraz budeme klást teďka na to, aby ten majetek byl pod dozorem, byl docela střežený. Naopak menší důraz teďka klademe na některé prvky dopravy, které třeba nejsou takovým ohrožením, nebo v porovnání s rizikem šíření nákazy je ta nebezpečnost pro společnost zanedbatelnější. Například je to třeba nezaplacený poplatek za parkování. Ono to jde ruku v ruce i s tím, že veškerá doprava je teďka mírnější, je utlumená, takže není takový důraz na takovéto přestupky. Takže samozřejmě v tom spektru přestupků, na který se zaměřujeme teďka, tak se zaměříme na ty, u kterých nebude nezbytně nutné to projednávání přímo s občanem. Budeme se samozřejmě snažit minimalizovat kontakt s klienty na ten nezbytně nutný a zaměříme se spíš na to, aby jsme tentokrát více pomáhali, než působili represivně v rámci dohledu třeba na dopravu. My musíme dohlížet na místa, kde i běžně dochází ke komplikacím v dopravě. Jsou to především sídliště, které už jako několik let jsou těmi autama více zaplněné. Tím, jak je teďka více lidí doma, tak je zaparkovaných více aut na těch sídlištích. Já samozřejmě apeluju na všechny řidiče, na všechny obyvatele těch sídlišť, kde vědí, že ty problémy s tím parkováním jsou.
aby parkovali tak, aby prostě to vozidlo, které mi tam má přivést tu pomoc, to znamená vozidla integrovaného záchranného systému, anebo třeba ty vozidla té obsluhy, jako třeba svoz odpadu, aby vždycky projeli. Každé zdržení, každý prostě komplikace v té dopravě, každé zhánění toho řidiče špatně zaparkovaného auta je vždycky minimálně prostě 10 až 15 minut, které se přičítají k tomu času, které je potřeba k vyřešení té situace. Možnost zdokonalit se v hokejovém umění pod vedením profesionálních trenérů dostali v Rožnově pod Radhoštěm mladí brankáři z našeho kraje. Ve středu 11. března tady proběhl kemp pro hokejové naděje. Téměř 30 brankářů, žáků 3. až 8. tříd z celé Moravy se ve středu 11. března sešlo na hokejovém kempu v Rožnově pod Radhoštěm. Je to akce, která se koná v celé republice, objíždíme regiony. Snažíme se vždycky v každém tom regionu navštívit nějaké město, dohromady těch zastávek je 20 v České republice, na Moravě těch zastávek máme 8. A jedná se o to, že brankáři přijede 30 golmanů, jsou rozděleni na dvě poloviny, na mladší a starší skupinu. Kemp pořádá Český svaz ledního hokeje. Po dopoledním školení s kondičním trenérem pak mladí sportovci vyjeli na led. Vždycky se najde někdo, kdo je začínající, tomu to nejde, ono to není úplně jednoduché se v tom hýbat. Má to nějakých 15 kilo v tom začátku, skoordinovat to tělo. Máme tady kluky, kteří jsou začínající, kteří jsou více zkušení. Já to řeknu slušně, jsou šikovní všichni. Po tréninku a zdokonalování dovedností na ledě byl na řadě rozbor videí. Ukázka videí, materiálu, které jsme pořídili v ranních hodinách a následně rozesíláme tyto materiály dál trenérům do klubu, vyhodnocujeme to společně tady s brankáři. Naučil jsem se lepší doklekávání na tyčku, ten VH reverse. A jako jde mě to už trošku líp po dnešku. Brankářský kemp byl na dlouhou dobu jednou z posledních akcí na zimním stadionu. V pátek 13. března byl stadion z důvodu prevence proti šíření nákazy uzavřen. Pro dnešek je to vše. Těším se na viděnou zase v úterý.